Ahoj přátelé, vítám vás u dlouho očekávaného videa. Doufám, že mě tady uslyšíte, protože tady je docela vítr a já jsem si nevzal mikrofon. Máme teďka tady pauzu v tenise, takže jsem využil, že teďka mám zápas volno, takže natočím tady to video konečně. Vlastně čekáte na něj už zhruba 2 měsíce, protože poslední 2 měsíce se mění hodně věcí. Skončil vlastně výbet jednička, skončil teďka na konci března eVision. Docela mě zklamalo teda, že já jsem vám na Facebook do skupiny hodně apeloval, abyste ještě ten eVision využili a měli 48% zhodnocení a v tom březnu tam nakoupil snad jenom jeden člověk, jo, a je nás v týmu přes 150, takže to bylo docela jako zklamání, že jste nevyužili starý dobrý podmínky a všichni jste se prostě posrali, protože jakmile vyšlo, že výbet končí, tak najednou z ničeho nic, všichni jste mi psali, že chcete přeze mě vyplatit peníze. A já jsem vám všem peníze vyplatil, vlastně bylo to už přes 10 000 euro, co jsem prostě vytáhl ze svých k vám na bankovní účet a vy jste mi za to poslali euro do peněženky. Jo, všem jsem se snažil vám vyhovět, abyste si peníze vybrali, i když jste úplně zbytečně plašili, ale věřím, že většina z vás se teďka dívá na tohleto video a stejně vás zajímá, jak to pokračuje, jestli jste udělali dobře, jestli jste skončili nebo ne. Ale hodně mě to mrzí, no, protože jsme tady jako tým za ten rok vydělali přes několik milionů, když jsem to počítal, a myslím si, že té společnosti hodně dlužíme a takhle se na to hned vykašlat je teda obrovská škoda. Takže k těm novinkám. Skončila teda výbet jednička. Skončil eVision. Na rovinu je moc pěkný, že dopředu vám oznámí, že to končí, oznámí datum, kdy to končí, kdy se ještě nakoupit dá a že vám všechny vlastně ty podíly pořád vyplatí. To znamená, že vlastně o nic nepřijdete, žádnou investici a veškerý podíly vám prostě doběhnou. To si myslím, že je strašně důležité, že to není jako jinde. Jo. Jsou vlastně teďka 3 nový projekty, je to Time Machine, eVision Invest a Generation 4, takzvaná G4, o který se tu budeme bavit asi úplně nejvíc. Ten Time Machine a eVision Invest najdete vlastně, jaký tam jsou ty zhodnocení, přímo ve svém back officeu v kanceláři, které má smysl tady nějak popisovat, je tam totiž rozdělený podle výše, kolik investujete a na jakou dobu, takže to by tady bylo na dlouho, takže to se každý podívejte sám, ať vidíte, každopádně to zhodnocení je nižší, než jsme byli zvyklí u VBETu nebo eVisionu. A proto nás bude zajímat hlavně G4, která nabízí zhodnocení opět 1-4% týdně, tak jako to bylo u těch našich starých projektů. A bude tam záležet na tom, za kolik my budeme nakupovat. Když tam prostě, teď nevím, kolik je ten obrat, když se týdně naplní nějaký obrat, tak vždycky je jistý, že budou na konci, že se to v neděli večer vypočte a připíšou se nám ty 4%, to znamená, nic se nezmění. Věřím tomu, že to tak bude a budeme stále na 48%, což je prostě fantastický zhodnocení té Generation 4. Tak, další novinka je, že jsou teďka 2 peněženky, protože hodně lidí plašilo, že jim nepřišla provize, ale je to tak, že je tam nová peněženka commission, do který vlastně jdou veškeré vaše provize z lidí. To znamená, kdo má nějaký tým, tak už to nechodí do té hlavní peněženky, ale jsou 2. Z kterých to jde zase posílat mezi sebou, lze z toho vybírat, lze z toho dělat transfery. V podstatě se nic nemění, protože je to kvůli transparentnosti, ale osobně nevidím žádný plusy ani mínusy. Další novinka je určitě affiliate program, že od teďka můžete být affiliate úplně všichni. Jo? Doteď to stálo 200 euro na rok, a abyste brali provize ze svého týmu, ze svých lidí. Nyní stačí tam pouze kliknout, odsouhlasíte vlastně podmínky a tím se stáváte affiliate partnerem a můžete mít provize ze svých lidí. Ty provize se trošku změnily, vlastně z první linie bylo 15,4%, nyní je to 10%, takže to se snížilo, ovšem všechny ty další linie, druhá až já nevím koliká, ta 8. 9. se zvýšily, třeba druhá linie byla 2% z obchodu a teď jsou 4%. Takže to k tomu,
Takže nyní vlastně můžete si do toho zvát každý, koho chcete, takže doporučujte to všem známým, co jste s tím spokojeni, je to úplně jednoduchý. Dejte šanci investovat i jiným, vydělat, nebudete sobci a ještě za tom vydělat, že budete mít z lidí moc hezký provize. Jenom já na těch provizích dělám okolo 5000 euro měsíčně, jo. Proč to nemít taky. Pak tady mám, byla konference v Kambodži, na kterou se hodně čekalo, já jsem tam měl několik známých, co jsou hlavně nade mnou, tak tam byli, posílali mi fotky, různý prospekty a tak, jsem z toho nadšenej, stejně tak teda oni hlavně, protože ve všech těch projektech byli reálně, ať už to je třeba ten Pink Elephant, nějaký ty kluby, všechno v té Kambodži prostě reálně stojí, byl se tam podívat dovnitř, jak to probíhá, do čeho se vlastně investuje. To je strašně důležité, že ty projekty jsou prostě reální, ne jako jinde, že tady prostě přesně víme, kde to je, na co to jde. A to se mi prostě obrovsky líbí. Jo. To samo vypovídá, že to není nějaká pyramida nebo ponzi. Další poznámku tady mám, že mám pořád pro vás volných několik tisíc eur. A jelikož jste skoro všichni vybrali, takže věřím, nebo vím, že jste teďka úplně všichni na nule. Protože většina... Hodně drtivá většina z vás prostě vybrala všechno a nemáte tam teďka nic, leda, že byste si tam dobili opět přes bankovní účet nebo přes nějakou kryptoměnu, ale tam už máte určitý poplatky, nevýhody, takže určitě je to lepší přeze mě. Takže kdo chce, tak se ozvěte, cena je 25 korun za euro a momentálně ještě euro zbývá dost. Budu teda teďka ještě nakupovat hodně do té Generation 4, tak uvidím, kolik mi zbyde. Ale myslím si, že tam ještě něco bude. Takže se nebojte ozvat, pojďte investovat do Generation 4, ukažte, projevte znova důvěru firmě, protože vypadá to velice zajímavě, moc se na to těším. Vlastně, když jsem teďka nakupoval, tak výplata je krásně, 1. července, krásně na léto, takže ještě stihnete si vydělat pěkně do léta, super peníze. Takže tam teďka zainvestujte nějaké hezké částky. Pak tady mám, co se týče ještě výplat. To se hodně zmiňuje teďka, protože jsou momentálně pozastavený. Ovšem já naprosto rozumím těm důvodům, proč to tak je. Vlastně celý ten Bitcoin byl to prostě úplně zasekaný. A viděl jsem to sám na sobě. Já mám v týmu 150 lidí a všichni začali pašit. Všichni začali vybírat a teďka si představte ten obrovský dav. Tohle byl jenom můj tým 150 lidí a teď ten obrovský dav, když začal plašit a vybírat a tam to prostě dělají dvě báby manuálně, tak to nešlo stíhat. Jo. Navíc ten sám o sobě, ten Bitcoin je pomalej. Pro firmu je hlavně hodně nevýhodný. Jo. Dokud ještě Bitcoin nějak stoupal, tak OK. Oni ho totiž musí vždycky směnit na eura a dokud Bitcoin rost, tak na tom nějak extra netratili na té směnárně. Ovšem teď, když Bitcoin je skoro o třetinu níž a oni s Bitcoinem prostě nějak neobchodují, nepotřebují ho k ničemu, vždycky ho směnili na eura, na ty obchody, tak je pro ně vlastně úplně zbytečný a je pro ně mnohem lepší z ostatní kryptoměny, které jsou mnohem jednodušší. Takže chápu, že chtějí zavíst jiný kryptoměny a vybudovat to nebo udělat to, aby fungoval prostě ten hardware, software, není to nic jednoduchého. Kdo tomu rozumí, ví, že to prostě nějakou dobu trvá, něco takového, aby to automaticky fungovalo. Není to prostě prdel a jestli chtějí vyplatit ty lidi, co si Bitcoin oni zažádali do této doby, tak to musí teďka pozastavit a musí doplatit ty lidi, kteří o to dřív zažádali, postupně to stíhat vyplatit a do té doby zavíst ty ostatní a zase spustit normálně výplaty. Kdyby nechali furt výplaty přes Bitcoin, tak se z toho, tak to bude furt začarovaný kruh a z ničeho se nedostanou. Jo? Takže já naprosto chápu tomu, proč to tak je. Určitě se nebojím, že projekt skončí, protože to firma, co jede 20 let a takhle tam ty projekty vždycky fungují. Nějaký začne, nějaký skončí. U každého toho projektu navíc je vždycky vidět ten graf té maximální projektové investice. Bylo tam prostě vidět, že třeba ten eVision, že se to už blíží ke konci, že prostě bude konec. Já jsem to věděl už třeba v lednu, že se to prostě blíží, že tam to bylo na 90 milionů, myslím, eur, že se to prostě naplní a bude to muset skončit a zase vymyslet něco nového. A takhle to dělají furt. Důležitý je, že o nic nepřijdete, že on to nechají dojet. To strašně cením a proto to oplácím tím, že tam opět zainvestuju velkou částku a
Já doufám, že to uděláte i většina z vás, nebudete hloupí, nebudete posraní, jako jste se ukázali před 2 měsícema, to jste mě fakt většina zklamali. Otarovat mě prostě s výběrem 50 euro a tak, být o to prostě posraný, no moc tomu nerozumím, ale vyhověl jsem všem, nemůžete říct proti mě ani slovo, naopak si myslím, že byste mě měli docela ocenit. A teďka, když se zase nějaká část prodá, tak zase od vás něco potom vykoupím nazpátek, kdo teďka něco chce vyplatit, když výplaty nejdou, tak je zase jenom o tom, když se zase něco nakoupí, tak se i prodá. Přijde tam prostě furt fungovat ten kolotoč. Jo. Mě v tom zase nemůže viset 500 000 jako teďka, jen tak, když zainvestováno mám a vykupovat nebudete. Jo. Takže doufám, že jsem na nic nezapomněl. Ty hlavní věci jsem snad tady zmínil. Když tak otázky pište dolů do komentáře. Já buď na to udělám třeba nějaký livestream živý otázky, odpovědi, kde bych na to odpověděl. Ale myslím, že jsem tak nějak všechno hlavně zmínil. Vím, že pro většinu lidí tady třeba nebylo nic extra novýho, protože to dění sledujete, ale spoustu lidí mi furt psalo, natočuji o tom video, ztrácíme se v tom, nevyznáme se, jo, co a jak. Takže věřím, že tohle video určitě hodně lidem furt pomůže. A investujte teda do Generation 4. Jo. Přeju vám, ať to šlape, ať se daří, ať naše investice zkvétají, ať si uděláme hezký léto. A už tady tuhnou nohy, takže já už se musím chystat na kurt, čeká mě teďka těžký zápas. Takže přátelé, děkuji vám za pozornost, mějte krásný den jako já, užívejte si a čau.